vlastně až pojedeš. Já už jedu. Ještě jedeš, dobrý. Slušně. Pozor na jazyk. Jakože, ty vole, hej! Slušně, pozor na jazyk. Ty jsi zvyklý, jo. Co, máme, to je naše, takže se to musíš jít. Dobře, ale já ho tak, a my jsme proti trošku. Tak, to vítám tady. Very boring minutes later. Ježišmarja. Tam ještě můžeme zvolat. Čokoládku. Čokoládku si dám, je rozčovený. Až jich si dá čokoládku, jsem v 20 letech. Kakajíčko. No. Takhle, já bych teda možná rovno začal. Máme tady Honzo Michalovice. Nikoli znám, nic jsem nezapadil, neprostal. Já nejsem koukat do toho foťáku nebo na tebe. Spíš na mě. Spíš na tebe. Spíš na mě. Tak, jo, já to... tím líp. Ale můžeš dělat, můžeš šovat mezi obojimi, mi to pojedno. Nervózní videu musíš, to jsem spíš já teda upřímně řečeno. Už jenom kvůli tomu, že si nebudu vzpomenout to příjmení. Já už jsem to zkoušel, Vaj. Já ho nikdy možná nechal to říct, já prezentuju. Počkej, a teď si nespomenu, jestli tam bylo to Vajsman nebo něco takového tam bylo. Skoro, začátek dobrý. Vajsman. Cože? Jo, Vajzajtl. Jo, víš! Ne, na podrví. Asi na podrví. Jste na to šampaňský. Vodu z vodovodu pro všechny. Dobrý, no, takže ještě jednou. Takže máme tady Honzu prostě a Vaška, budeme to říkat takhle. Skoro jako Eva Vaše, která ti pojela. Dobrý, tak jo, jeden, pokračuj. Takže pokračuj, začneme teda. Jasně, hele, tím pádem ta první otázka se asi bude týkat úplně jednoduchá. Je prakticky stejná skoro u všech, protože my se snažíme ty rozhovory dělat spíš s youtuberama. Takže jak vás to vůbec napadlo na ten YouTube prostě se dostat, jakoby? Co vás napadlo se dostat na ten YouTube? Ale to víceméně napadlo mě, protože jsme chtěli se dostat úplně někam dál a YouTube bereme jako začátek na to, na udělat si svý pořady, svůj film třeba, dostat se někam mnohem dál, takže YouTube bereme jako prostě takový začátek. Co si o tom myslíš? Souhlasím, tak nějak asi. Nej. Takže souhlasím s tím, že to byl nápad Honzy teda. My jsme o tom mluvili tak nějak už od střední školy, ale... Jo, asi od střední. Jako strašně dlouho, ale já jsem proto třeba nic nedělal. No. My jsme o tom mluvili furt a on se jednoho dne sebral, koupil vlastně kameru a tím to zašlo. No. Takže ty se vlastně jenom vezeš naplně nezvoně. No, ale už jsme za tu dobu, ale jakoby každý tam dělá svý, každý má nějakou svůj tu roli a ani bez jednoho článku by to nefungovalo. Je to jasné. No hlavně to bylo tak, že my jsme měli spoustu názvů vymyšlených, jako pro ně, nebudeme radši říkat ty názvy, ale... A to řekni, my jsme pár názvů, a... A modrá bunda, ty vole. Modrá bunda. Vymyslel, ne, modrá bunda. Pojďme si na třeba modrá bunda. To je dobrý, ale náhodou. No, měl jsem na své modrou bundu. Bylo to, že na své modrou bundu, ale ten celý kácí s tím vás zbožil. Mě je prostě modrá bunda. Tak ještě, že na mě modrý sakou už tenkrát. No, to jsem sakou. A ještě tam bylo, ještě tak, ještě. Funny guys. Ne, funny guys, ne jako zábavní geové, ale... Zábavní kluci, ale... No a takže jako se tak přemýšlel, když jsem to začal natáčet, tak první ty videa jsem vlastně dělal sám, tak jsem zadal svoje jméno příjmení kam chci, aby to bylo jednoduché, aby si mě každý pamatoval podle jména a nic víc. Takže když se takovou blbě neskrýváš se prostě za svoje jméno, ne, za nějakou přezdívku, já myslím, že to možná je lepší, potom pro komunikaci asi s těma lidma, přesně tak. Okolo. Takže asi táta Adelka brzo zvěděl teda zase. Ne, ale jsi zapamatoval ze mě, ani to nedělá, že jsi takový jakoby jeden z malo, že chcel u tebe smysl, že jsi tak. Tak, mě to dobře, tak to necháme, takhle teda tím pádem. A prosím tě, jakoby, vy jste začali prankama, řekneme to tak asi úplně normálně, byli jste taky prankstři ze začátku, klasická, asi normálně na první otázka, bylo něco malinko domluvený, nebo to bylo všechno orivoš, může se to říct? To, co jste viděli, tak se stalo. Tak to druhá. Jo. A tak jako samozřejmě něco se tam... Protože myslím, že jsme v životě zažili dost jako takových zábavných situací. Takže jo, to, co jste viděli, to se stalo. Tak to druhá. Jasně. Mě by se mal třeba možná konkrétně jeden ten zloděj v tom autě, jak se to tam vystříkali těm hasičákem, jestli se nepletu. Protože
jestli tohle by byla realita, tak by to bylo úplně super a dělal bych to úplně všem takhle. To by možná bylo úplně nejlepší. No hele, je to strašně super, bylo to tak, ale paradoxně je to rok zpátky, nebo já nevím, jestli rok, asi ne. No. A do dnešního dne kvůli tomu mám lítání po policii. To jo, fakt jo. A to není kvůli tady tomu viru, kvůli to je kvůli asi 3 nebo 4 lidi. Mám lítání kolem policii. Mm. Ale ne třeba paradoxně o té osoby, která tam byla, ale o hodiny. Takže to někdo udal prostě. No, že to je prostě zesměšňování a rasismus a poškozování a neetický a blá, blá. Takže my jste aby byli rádi, když řeknu blbě, že jste někoho vyškolili. Protože to jsem chtěl jako druhá otázka, jakoby, co se týče těch pranků, abych se dostal k tomu lepšímu až nakonec, když to řeknu takhle. Tak jako mě zajímalo právě to, jestli jste to dělali i za tím účelem prostě vyškolit ty lidi, aby se jako uvědomili, jako, že prostě se stačí vylít tady ven a jako některé věci úplně nejsou dobrý. Jako, ve finále jako takhle, jako co se budeme povídat, my taky nejsme svatý, ale tady to jsou prostě lidi, kteří jsou krysy a se kterýma zákon nic neudělá. Nic, policajti s tím nemají společně, protože si to nechtějí papírovat, nechtějí to řešit, je to jedno, přestupek, a těch lidí je prostě mraky, co takhle to dělá. A když nějakého takhle vyškolíš, tak třeba si z toho někdo vezme jiný ponaučení, a když ten takhle ten zábavný prostě. No to je jasný. Jako musím potvrdit, že zábava v tom rozhodně byla. Já jako fakt nekecám, že jsem viděl první video a od toho prvního videa mám odběr. Sice na tom druhém kanále, ale na tom druhém až později, ale každopádně viděl jsem fakt všechny, takže to není o tom, že bychom se tady bavili a jako neznal bych vás. Snažím se to taky dělat, jakože když už někoho chci jako pozvat, tak nechci pozvat někoho a budu říkat, kdo to vlastně vůbec je. No a teď vlastně teď nadchází ta hlavní otázka, co se teda jako ve vás zlomilo, že jste si řekli, hele, pranky jako dost. Pranky prostě už jako už na to nemám jako prostě nervy, už možná i kvůli tomu, ten problému s těma policajtama. A co se jako ve vás pohnulo, že byste mohli udělat, to bylo, nebylo, začalo to bylo, nebylo, nebylo. A mám takový tušení, že asi nějaký plány jsou. Ono, už to víceméně začínalo dřív, když jsme začínali dělat ty... Nuda, můj Benza, nuda. Ne, povídej. No a tím se to zlomilo. ještě jedno to bylo. No, že to začalo dřív, než bylo, nebylo. Takže jsme vlastně začínali dělat různý scénky, my jsme dělali na ženskou, chlapa jak řídí, pak televizní noviny a různé věci, takže jsme chtěli dělat scénky, to bylo nebylo vzniklo tak úplně vlastně náhodou na ty Vánoce. Ale se nám to kakalo. Je to tak, protože ono to původně bylo trošičku už promyšlení od začátku, jsme chtěli získat základnu fanoušku, nějaký počet odběratelů, aby jsme se dostali lidem do povědomí, proto jsme na to chtěli pranky, který měli některý mají dneska 4 miliony zhlédnutí a vlastně základnou fanoušku. Ale už od začátku jsme věděli, že se takhle naplánujeme, že rok budeme dělat pranky, dáme si limit 150 tisíc odběratelů, až je dosáhneme, tak začneme dělat nějakou kvalitnější tvorbu a tam to necháme za náma. Protože i za tu dobu poznáš to, že nechceš ty lidi na ulici ztrát, jako já jít s přítelkyní venku a přijde na mě, vyskočí někdo z kamerou, hej, to je prank, něco tam, no, jasně, mapu, no, tak jako říkám, ty hele, jako nechci dělat se, když ho pranky, to přece nejde. Jako jo, my máme srandu rádi, děláme to furt, ale už ne, abychom to natáčeli a dávali jsme to na internet. No jasně. No. Takže původní plán byl takovej, získat počet odběratelů, dostat se do podvědomí a teď začít dělat pomaličku ty propracovanější věci. Možná, že když to řeknu jako z toho pozadí, tak jako získat ty fanoušky, kteří by vás podpořili to, koupit toho merče, získat do podvědomí asi nějakou firmu, protože zase to znám já, že když za někým přijdu a řeknu jim, mám 6000 odběratel, takže tak naskla, no, jako. Jasně, no. Jo, takže to asi to i těžko. Takhle. Ale zase na jednu stranu strašně smutný je, že když třeba porovnám s tebou, tak ty si táta, co má dceru, jde třeba příkladem nebo inspiruje ostatní rodiče, kam mají vzít svý děti na výlet. A je to hezký, má to nějaký potenciál, má to rozum, hlavu a patu. Ale myslím si, že u nás a o ostatních youtuberech a celá scéna na YouTube je jenom v tom, čím větší idiot seš, čím děláš větší k***inu, tím seš úspěšnější, čím to má větší sledovanost. OK, ale tím nechceme být tady, tím už jsou část. No jasně, no. Takže prostě ty máš 6000 odběratelů, že jo? Kdyby si dceru tahal za nohou, má vlastní vole takhle nad hlavou, tak budeš mít o 20 000 odběratelů víc, ale pitomců. Já jako svým způsobem asi jako tomu asi není moc co dodat. Já teda děkuju za pochvalu, zároveň za kompliment teda. Snažíme se. Upřímně řečeno, tady rozhovory, když to budu brát takhle, tak to je spíš taková moje věcička, protože mě to baví. Protože mě to baví a zároveň možná zcela upřímně řeknu i to, že mě baví získat si jako nějaký, jakoby zase vlastně poznatky od těch youtuberů ostatních, od těch, kteří právě něco dokázali a na tom YouTube a to právě proto,
že jakoby, aby jsme měli možnost lidi právě motivovat jako k lepšímu směru, jo, když řeknu blbě. Protože já osobně si myslím, že i tyhle ty videa, ty pranky mají něco do sebe, ale mělo by to mít právě tu hranici. A tak si právě říkám, jako by, kdy jste zjistili, že už to možná bylo přes hranici, respektive když jste si řekli, tyjo, tak to už asi jako fakt moc. Jako. Jako, určitě to bylo, a hlavně dneska, když se pojďám na nějaký videa, tak bych je v životě už znovu nenapišel. Možná Mekáč zrovna. Ne? Mekáč bych, ten Mekáč bych třeba natočil, a nenatočil bych zlatou kopku na náměstí. Už bych, už bych neřel přes náměstí, že to je to šlapka a tak. Mně přijde, že to je víc než o tom, jak to je natočený, o tom, jak to vnímají ty lidi. Lidi to jako berou trošku jinak, než to je kolikrát myšlený nebo tak, a nerozlišují tu realitu od toho, co je natočený. Takže chápu dobře, že zrovna ty pranky by bylo možná lepší brát spíš jako s takovým nadhledem, jako funny. Jak to show. Brát to jako film, jako když koukám na film, tak taky vím, že to není, že jo, že někdo skočí si mír z auta na auto na dálnici, tak asi nepůjdu to zkoušet, že jo. Je to tak, no. Měl by to brát člověk s rezervou a tak nějak s nadhledem. A buď se ti to líbí, nebo se ti to nelíbí, necelý. Proto to dělám já, když nebo na to nekoukám. Je to o filmu, že jo, jdu do kina a řeknu, jo, líbil se mi, nelíbil se mi, já jdu o to. Buď se na něj za pár let podívám. Ne. Nemám něco na nose. Ale a co se týče třeba toho pranku, tam jste se přiznali, že jste byli inspirovaní s tím krabem a s tím krokodýlem. Jo, to si myslím, že tohle zrovna bylo úplně super, jako jo, že jako že to je takový ten prank, ale zároveň je to spíš víc penny než ten prank, ale bylo víc těch inspirací, nebo jako brali jste tu inspiraci jako ze zahraničí, určitě, nebo? Určitě jako polovinu, možná to ne, méně jak polovinu jsem se inspiroval ze zahraničí a kolikrát jsem někdo se tak jmenuje řekl, jako dneska, když lidi úplně na Superstar, tak si myslím, že Češi vymysleli Superstar. Všechny pořady, 90% pořadů, seriálů, filmů, co je u nás v televizi, je ze zahraničí, to by v životě nikdo na nic nekoukal, že jo? Ale já to měl tak, že já jsem si ty pranky a ty nápady psal třeba už 3 roky předtím. Já už jsem jak tím přemýšlel, tak já měl 5 let předtím poznámka v telefonu napsáno, co všechno bych sem chtěl natočit. Takže jsem koupil kameru, tak jsem z toho začal čerpat. Teď jednou jsem to všechno vzal a jsem vzal sem. A scénář teda byl nějaký konkrétní jakoby daný k tomu? Ty pranky ne. To byl jakoby nápad, který jsem měl v hlavě, jenom jsem to realizoval. A třeba ty jako zlodě, ono třeba v tom Žadci to nebylo o tom, že se to vymyslíme a čo, a třeba v tom Žadci jsme čekali fakt dlouho, ty. Jakože ono tam nikdo ne... Několik dní, jako on si to vidí 5minutový video lidi a myslí si, že jsme tam byli 5 minut, ale ono to... Nebylo takhle, všeobecně si lidi myslí, že když je něco na YouTube a má to 10 minut, že to trvá jako třeba půl hodiny to udělat, jo? Ale ono vymyslet to, nastříhat to, vyrenderovat to a to přesně teda, aby jsme možná šli pryč od těch pranků, jo? Protože bylo, nebylo, to je prostě věc, kterou prostě my jsme plus minus asi stejná věková skupina. Kolik je let? No 29. No, přesně. Jo, takže vlastně to známe. Plus minus všichni, kteří jsme v tomhletom věku. Tak jenom jediná věc, kterou se vrátím k těm prankům, jestli jste neměli strach, že prostě přijdete od tu mladší generaci. Vůbec. Těch fanoušků. Absolutně ne. Možná naopak. Řekl to takhle na férovku, ale spíš možná naopak. Vůbec by mi nevadilo, kdybych teď měl, já vůbec nehraju na to, kvůli mám odběratelů a ne čárku si doma ještě 3000 a mám 200 a šampáňový. To úplně mi to je fuk. Já, samozřejmě je to zapotřebí k tomu, to OK, ale kdyby nám tečlo, nevím, 50 000 lidí dolů a byly to jenom 13 lidí děti, tak naopak budeme možná jako radši, je mi to fuk. Ale ne, že bych je neměl rád, to ne, ať koukaj, teď OK, ale jako ani teď se dostám k tomu tématu, ke komentářům, jako já bych strašně moc bych sem chtěl vymyslet nějakou funkci, aby lidi, když chtějí napsat komentář, aby to ještě před nima napsalo velkýma písmenama, podívej si na to ještě jednou, přišli si popisek a popřemýšlej, co chceš napsat a pak teprv píš. Nedělám se zavu z komentářů, to je úplně to poslední, co bych dělal, naopak jako když si k tomu občas málo kdy sednem, že si to přečtem, tak mi to je spíš k smíchu, jako jo. A vím, že do komentářů píšou jako haranti, co... A bavíme se o bylo nebylo, nebo o těch prancích? My se bavíme o prancích, se dá říct. Právě... To bylo nebylo, mám takový pocit, že tam už se to právě změnilo. Tam ten level šel trošku vejš, možná občas někdo napíše, byť jsme zase ty pranky a tohle. Pár dementíků, co tam taky se. My jsme to právě zrovna teď nedávno, jsme to tak nějak četli zpětně, protože my to nesledujeme. My pak jednou za čas, když se nudíme nebo něco, tak si sedneme a říkáme, tak se podíváme třeba na komentář, jak náhodně. Tak si uděláme nějaký obrázek. To je k ničemu nebere. No, já koukám na zhlednutí, na lajky a na dislajky, to je vše. Já zase na to, když mi to říkají lidi osobně, což je, a to je druhá taková věc, ta... Takže vás to potěší?
Když jde někdo na ulici a jestli mu je 10, 20 nebo 50, je asi jedno. A řekne prostě, kluci, já vás znám, teď jsem viděl ten film. Teď asi k tomu může říct, když to máme stejně tak. Mě spíš těší, když mi řeknou dospělí lidi, jakože to poznávají. Jakože se s tom viděli. No, jo, mluví o tom bylo no, debelo. Se nám stalo třeba, že dneska čořeči stalo se nám, posekuji jsme natáčeli ten třetí díl a byli jsme bazén, natáčeli jsme scénu a přišel za náma 45-letý chlap, co měl dítě na tom a říká, hej, přesně, jak jsi se vůbec, tak jsi si volal ty jistý, jak jsi tu jsem celý já, ježiš, dáme mi jde stará autek pryč a protože za náma chodí 45-letý chlapy, ženský 60-letý a vidí se v tom a to nás strašně baví, že na to koukají tady ta co starší generace, když přijde 15-letý kluk, kde se jde, že hej, pranky, super, bomba, musel jich fotit, to se s ním rádi fotím, jasně, v pohodě, ale beru jako normálně, a když za mnou přijde 50-letý chlap, že ho to baví, zvíc, tyhle, to je to, když to baví fréra, který chodí do práce, má lepší věci na práci, než koukat na YouTube. No, jasně, no. No a to znamená, že ta myšlenka teda tohohle konkrétního seriálu je možná taková, že byste jako byli rádi, kdyby se to dostalo jako někam dál, to znamená asi kam jinam než do televize třeba. 100%. Jo? Takže ty ambice tam jsou na to nějaký. A teď se ale bavíme o tom jakoby o scénaristických ambicích, nebo i o hereckých ambicích? Oboje. Takže kdyby tady seděl teď naproti vás Filip Range a řekl, oši, Kameňák 6, tak to je. No, ale myslím, že asi možná. Zase Kameňák. Já si myslím, že my jsme pro všechno a že... No totiž takový úplně původní plán, což málo kdo ví, vlastně byl ten, že když jsme tu kameru a já jsem na hlavně jel, protože já jsem chtěl být už od 12 letech, už od malička jsem chtěl být prostě herec nebo režisér, ale neměl jsem na to školu, v rodině nemáme žádnýho, v rodině nemáme žádnýho herce, nikoho, tak jsem si našel tu vlastní cestu, tu kameru, ale ještě předtím jsem chodil na X castingu, na komparzu, hrál jsem hollywoodský film, hrál jsem český, německý, v reklamách, třeba na kontě 20 filmů. Na kompas, úplně. Já jsem vzadu tam, nechci vzadu tu paní, co něco nejde vidět, nebo tak jsem hrál já. To jsou ty komparzy vlastně radši, oni to vždycky hodně neví. Tudy jsem zjistil, že vlastně tudy se stane, vede, ale napřed mě to, furt mě to bavilo tam zůstávat, koukat tím pod ruce, jak to natáčeš, všichni šli doma, tam furt byl. No, tak Narny hrál to s tou maskou. Víš, jak tam bylo těch 400 lidí, tak vzadu tam ten jsem byl já. A no, tak jsem vzal kameru, říkám, tak nic, tak když nás nechtějí takhle, tak si natočíme svý. A když to řeknu blbě, tak teda ty jsi se v tom poznal teda, se teda bavíme o Honzovi teda, ale ty jsi se v tom... No a my známe to stejně nás. ty jsi vlastně k tomu přičuchnul možná i díky tomuhle, jako že jsi se dostal na nějaký kompovár. To byl ten takovej ten spouštěcí moment. Tady se cítím doma, jako. Jo, přesně. A tak to máme podobný, protože já teda to taky málo kdo ví, já byl v reklamě na T-Mobile, takhle úplně taky tamhle někde vzadu. A byl jsem v reklamě teda, to běželo naštěstí v Arabských Emirátech, kde jsem teda jako prděl do sedačky v kině, jo, takže... Ti tak totiž šlo, ne? Jo, to by docela šlo, já myslím, že si mě... Takhle, vybrali si mě kvůli tomu. Možná, víš, jako ten vizuál jako můj a... No to je dobré, tohle není obě. ale úplně se jako cítím to s tebou, jako tady tohleto konkrétně, že jako... Můžu ti říct, jako, že třeba moje motivace největší momentálně taky natočit nějaký jakoby film, takzvaný short film, co tomu říká, jestli se nepletu. No a teďkom ale, co by bylo teda v plánu, jako, co by bylo pro vás nejlepší? Že prostě teďkom někdo řekl, hele, já bych chtěl s váma natočit film, nejlépe na ten samý způsob, to znamená na to bylo nebylo, mám takový pocit, že nic takového není, jako, film. Jsme se zrovna, teď jsme to řešili v metru, vlastně když jsme jeli sem, co od toho, ani nevím, teď se mi směje, takže něco od toho čeká. Já jsem si představil parku na 3, 2, 1, teď. A ty se začali spát. No. On když začne dělat takhle při natáčení, tak vím, že to je pruser. Tak máme zákon smíchu, je to na půdky, musíš počkat a pak je dál. Ale bavili jsme se o tom metru, že by to bylo hezký, jako, ale to je taková už hodina sáska. My to teď jako... uzavíráme, poslední díl děláme. Mm-hmm. Doděláme a je konec toho. A z nás jsme se bavili, že by třeba, že se nebráníme tomu, kdyby třeba takhle někdo přišel, nebo i my, jestli nás to někde napadne, že by se z toho udělal třeba celovečerák. Ale jako určitě už nemáme v plánu pokračovat v dalších dílech a chceme od toho jít dokavať
to má nějaký. Jo, no tak jasně, no, aby se z toho nestala takzvaná ordinace v prasečí ohradě. Přesně tak. Přesně tak. No, přesně nebudeme jmenovat tak přes tej ráze. Tak, ordinace v růžové zahradě. Jo, okej, modrý kód. A tak to ještě tady dobrý, ten začal. Ne, super, ten je nejlepší. Takhle, ne, máme rádi. Ne, že začal nedávno, jako takhle jsem to myslel. Že to nemá 1500 dílů, jako jo. Na modrý kód? Ne, nekoukám. Ani v listopadu nekoukej. Jo, tam budete, jo. A je. Pojďme na další otázku. Dobrý, jo, tak víme něco dřív. Ale jo, tak prostě na to říci si co? To je náš cíl. Ale do té doby jedeme dál na náš kanál Zábavní videa, už jsme prinky. Samozřejmě potřebujeme z něčeho platit nájem, takže to většinou bude ve spolupráci s nějakou firmou, ale tak aby to pro ty lidi bylo podané zábavně a furt je to. Můžeme prozradit asi rovnou, ne? Teďkom toho prvního. Kterýho jsem zaznamenal já taky. Co myslíš? Asistenci. Jo, asistenční službu. To jsme dělali jedno video speciálně, teď pro některý běží na Facebooku o soutěž, ale za pár dní vyjde to hlavní, který vlastně tam uvidíme v nějakých, že tam budeme 8-10 minut, kde se objeví právě i Marek Ztracený, bude to kompletně prostě krátký 10-minutový děj. Takže to je třeba, a na ten způsob budeme ty firmy dělat dál a budeme ty videa zábavně dělat dál, tak aby to lidi furt bavilo, aby to nebylo o tom, že jsme si někam zaprodali, to ne, ale musíme jakoby nějakým způsobem jít dál, jakože, protože za 10 000 lajků si nájem nezaplatíš. No, tak to je. Takže, ale proto ještě tady k tomu hlavně, co budeme, tak budeme, máme náměty na další pořady, nebudu vůbec říkat co, jak, ale zkrátka máme dva náměty doma na papíře, na kterých pracujeme na scénáři, jenom rozhodujeme, jak to bude dlouhý, kolik to bude minut, kdo tam bude, jak velký to bude a kam to bude. Kam to bude? Třeba. Takže už to nemusí být ten YouTube, ale no, už... Tak? Je to prostě, je to otevření, ale všechno jde dál na YouTube, všechno. A naopak ještě víc do toho teď začínáme. No, teď jsem se chtěl zeptat. Šlapat. Představa, že za vámi někdo přijde, kluci a vás chci na TV Barandov například. Ne, to radši ne, ale že vás chci, televize prostě. Tak jako zapomeneš na ten YouTube, nebo ho budeš chtít jakoby furt nějakým způsobem živit, co řeknu takhle blbě? Živit, asi živit, samozřejmě živit, jako záleží samozřejmě na situaci, že jo, je to furt, že nechci se vracet o krok na zpátek, ale nechci to zase nechat toho pozadí. Kdybych tam dával prostě o tom z života, z toho natáčení, nebo nějaký zajímavosti, furt bych tam něco dával. Takže ti vlastně na tom záleží, když to řeknu blbě, na tom kanále určitě, aby neumřel, to zvoně. Jo, to se říká, to všechno jsme to dokázali. O tom budou mít lidi zájem, asi tak. Že furt jsme to dokázali z nějaký rok a půl tam dát nějaký 10 000 odběratů. Na 50 videí. A co bychom tak mohli zkusit říct na závěr, jestli vás nic nenapadá? Co byste chtěli scházet tak svým fanouškům, tak všeobecně lidem, kteří třeba koupají na YouTube? Aby nám vyplatili šek, aspoň na 10 000 dolarů, aby jsme mohli s tím pokračovat dál. No, totiž málo kdo ví, že to je fakt náročná věc. Je to strašně náročná věc, ale já bych teda chtěl zkázat všem fanouškům a všem, co tady sedí za počítačem, aby přemýšleli než něco budou psát na komentářů, aby nečinili na ty videa furt, chodili taky ven a vyhradili si třeba 15 minut denně na internet. Co ven, hlavně do školy, na češtinu choďte, bude ta gramatika. No, to je jo, jo. Ale hlavně čárky a diakritika. Aby chodili ven, aby nebyli furt jenom za počítače. A když už teda byli 15 minut na tom počítači, tak aby se koukali na váš a na náš kanál. Tak, a pak i nějaký minut, až budou třeba na X video zadat. Tak, tady na ty stránky to hlavně. Super, hele, kluci, já vám asi jako poděkuju. Já myslím, že jsme možná vyčerpali, když ne, tak se můžeme sejít klidně za nějaký čas na točit pokračování. Já jsem jak jsem si dal čokoládu, tak bylo to... To je ta energie, to je cukr v tobě. No, hele, nic nám nebude bránit, pokud by se divákům líbil tenhle ten díl, tak asi bychom se mohli třeba sejít někdy u vás. My bychom se chtěli podívat do mostu, že byste nás třeba provedli. Jdeme si peněženku, telefon a přijít do mostu. Super. Jo, do Litvinova na hokej, to je lepší už, ale to je. Tam je dobrý parky. Maxiklovása. A Lagoš. Super, tak děkuju moc. Tak hele, takže to byl ještě jednou Honza, Vašek, kanál Jan Michalovič. A kanál. Asi všichni znají. A Nelka. A to přesně tak. To se vyjá tady za kamerou. Tak čau, díky. Tak ahoj! Ahoj! Jestli jste ještě nehodil u Vytorka vydat. A tady tohle to taky.